Takže ahoj, já vás vítám u nového videa, sorry za ten dvojitý pozdrav, nevšiml jsem si, že už nahrávám, ale jsem trochu rychlejší, než bych čekal. Tohle video je z Clash of Clans, třetí pár na hru Clash of Clans. A hrajeme Clash of Clans, jak jste si všichni mohli povšimnout. Hashtag coc, nikdo není, stejně jako kecání, jako v předchozím díle. Vyrábí se nám jako v předchozím díle vojáčci, naši dětičci, wallbreakři. Takže my si samozřejmě toho nevšimli, že máme hrozně moc elixíru. Takže jdeme. Takže skvělý a ukážu vám něco. Kouzlo, jo. Teď udělám střih, super střih. Tak, jsem zpátky, to bylo moje kouzlo. A teď znova. Jsme Ježíš, jsme v bitce. A máme jenom wallbreakery. Ale dáme ho na 34, jestli to sejmeme. Hey, boom, I can just strong, but it's only when I did you balls. Sorry za ten song, ten jsem teď viděl na jednom videu od Toby Swiga. Určitě se na ní koukněte a... Pojďte, ať nemá air defense. Air defense. On nemá air defense. To je tvůj problém, ošánku. Boom, bitch. Get up away. Get up away, bitch. Get up away. Boom, bitch. Get up away. Tam archery. Já jsem si vzít obra. Jdem kok. Kok. Surrender. Jsem stará 5, vidíte. A využil jsem všechny moje balóny. Ach jo. Jsem blb. Protože jsem teď byl trochu ticho. No trochu, ne, zas hrozně moc. Vím, že byla blbá grafika, kdo viděl všechny moje předchozí díly. Ne? Šedřil na Archer Tower, vaj. Proč? No. 2minutovka, maximálně 3 nebo 5. To nechci nějak moc natahovat pro vás. Viděli jste tady jeden boj. Někdo tady se mnou nechce dávat challenge. Ach jo, já jsem blbej. Musíme si vytrénovat další wallbreakery. Ne! My nemáme dostatek. Ne, my nemůžeme mít wallbreakery, sakra. Kurva. Tady za to zprasí slovo, že... Ach jo. Hej jo, what you doing? Takže tohle by byl asi konec pro dnešní video. Trochu kratší, já vím, budou to 5minutovky z Cocka a mějte se dobře. Čus!